Dámy a pánové, naším dalším hostem je Veronika Vývegová. Dobrý večer. Dobrý Veronika večer. Vývegová, neurazí vás, když řeknu, že jste žena spisovatele Michala Vývega? Ne, neurazí. Neurazí, protože jsou některé ženy tak emancipované, že to pobouzí, že to přece není náležitý představení. Jak bych vás měl představit? Jinak než no. Manželku? Asi aktuálně předsedkyně mateřského centra. Předsedkyně mateřského centra? To je moje jediná funkce. To je vaše jediná funkce. No, na druhou stranu, ono to, jak jsem se díval, byl pro vás zvláštní příběh. Vy jste se stala manželkou tady slavného spisovatele, úspěšného, že jo? Který ale nedávno prodělal poměrně závažnou zdravotní komplikaci. Uh-huh. A vy jste byla vystavena tomuto, jak si převzít tu rodinu v takovéhle komplikované situaci, což je vždycky těžký. Ale vy jste, jak si v průběhu těch let, jak jsem koukal, našla takový vlastní svůj program, jak se po ně emancipovat. Dokonce bych řekl, že to Michali zaznamenal, zejména v té hře Biomanželka. Ano, nejdřív v knížce. Nebo knížce a pak hře. Vy jste taková biomanželka, hodně, ne? Já myslím, že úplně normálně. Normálně? No. Čemu říkáte normálně? Čemu říkám normálně, tak jsem schopná... Takový ty biovejce, biomrkev, bioceler, bioumyvadlo. Tak nějak. To existuje? No, nevím, já se tak ptám. Ne, a tak on ty knížce to tak jak si naznačuje, že toho je hodně. Jako těch biopotravin už nebo nemyslím je hodně, jenom bio, a takový aktivit ten, je taky hodně. No ale ten, celý tenhle ten přírodní život bych řekl, že jo? Já se fakt nemyslím, že bych byla úplně tak přírodní. Já jsem schopná sníst normálně vajíčko. Jako chemicky zaprasený normálně? Normální čerstvou chemikálii klidně? Čerstvou chemikálii klidně sním. No ale, klidně to dám i dětem. No ale jste velká zastánkyně, to mě tam trošku taky jako k tomu pasuje. Zastánkyně ty výuky doma dětí, že jo? Uh-huh. To vás baví? To jo, to mě baví, to mě baví hodně. To vůbec neumím pochopit. Co o tom nepochopíte? No že vás baví učit děti doma. No tak... Já jsem rád, že vypadnou do školy. Já jsem ráda s nima, mě to s nima baví. No, že jste s nima ráda, to já jsem s nima taky rád, když se nemusíme učit. Jako. Ale vy, tak... vy řekne, posaďte se, jo, a teď jako začnete, co? Chraň Bůh. Ne, vůbec. No, já tak, jsem... A jak se to teda dělá? Já jsem chtěla školu, teda to domácí vzdělávání, ne proto, abych si školu přenesla domů. No tak jak se děti učí doma? Jak se děti učí? No, učí se tak, že ráno vstanou, uděláme s ní snídaní, no, jdeme s pejskem na procházku, teď se šňátkama na procházku. Pak si tak jako sedneme ke stolu, zeptám se, jestli si chtějí začít se učit češtinu nebo matematiku. No to je pohodinka, to teda pro ty děti, no. A oni řeknou dneska mami nic. No klidně to řeknou, ale my jsme pak schopní se učit o prázdniny, v sobotu, v neděli. Je teda pravda, a oni pak dělají zkoušky, že jo? Dělají zkoušky. A oni dopadli dobře v těch zkouškách, ty děti? Vždycky dobře. Jo. Zatím sami jedničky. A není to tam nějak vyjednaný v té škole, jako... Já jsem že jste řekla, zítra bychom se stavili na zkoušky a... Já jsem dokonce paní učitelce říkala, že by starší dcera mohla mít klidně třeba dvojku z češtiny. A ona mi řekla, že jsem moc přísná matka. No a pak jsem koukal, že taky se věnujete nějaký ty průvodkyni těch těhotných, nebo co? To bohužel dělám. Taky on to zmiňoval v té biomanželce. Hmm. Dula, nebo jak se to jmenuje? Hmm. Dula. Hmm. To vůbec, co to je? Dula? Dula je průvodkyně právě matky. Průvodkyně. To je, myslím, že z latinského. Jako jak, jako provází těhotnou, jo? Mhm. Jako ona řekne, já jsem v jiném stavu, přijde Ďula a řekne ahoj. Ano, ahoj, těší mě. Těší mě, já tě budu provázet po dobu těhotenství. Po dobu těhotenství, po dobu porodu a i po porodu. A jak dlouho po porodu? Jak dlouho ona potřebuje. Čili celý život můžeme mít doma Ďulu. Ale myslím si, že ty důly bývají dost zaneprázdněný, takže si to nemůžou domluvit. No ale... Je to smlouva, normálně uděláte kontrakt s tou maminkou. A co na té mamince dělá? Neboj, to přejde, nebo co jí? Ta maminka má strašnou spoustu otázek a pan doktor na ní nemá čas, takže spoustu otázek jí právě ta důla může vysvětlit. No a čili ta důla musí být žena, která už porodila, aby jí mohla... Většinou to tak je. Jo. Jako není to... No ne, tak by říkala, se taky bojím, nebo tak... No, tak byly by dvě. To by bylo divný, ne? Ty bláho, ještě, že já nejsem. Že to by nešlo.
A se by to moc neuklidnilo to maminku. A není vám divný, že třeba my muži nemáme duláka nějakýho? Tak možná, že byste to mohl zkusit provozovat. Ne, ale že mě třeba chyběl chlap nějaký dulák, který by mě provázel, když jsme čekali. To je právě taky ta péče té duly, která musí i opečovat toho tatínka. Dula opečuje? No, opečuje, no. No tak to není nezajímavé. Třeba ho tak nenápadně pošle třeba pro kafíčko nebo pro vodu té mamince, musí ho zaměstnat. Ona ho pošle pro kafíčko? No, protože ona, když tam... Na to máme důlu, aby mě poslala pro kafíčko. No jasně, no protože ten tatínek je velmi často dost nervózní. No je, a proto si zaplatíme důlu, která mě uklidí tím, že mě pošle na nákup. No, protože vy muži potřebujete mít tu činnost. Ale to nemu nevěřte, každý nemá, jakože mě uklidňovalo, že půjdu na nákup, to nevím, ale čili dula pak jako organizuje tu rodinu trošku. Neorganizuje, jenom se snaží toho tatínka uklidit a to maminku uklidnit. Dobře, ale proč se tomu říká dula, tak mohla by tvoje chůva taky, jako chůva s takovou předpřípravkou. No ale potom ta dula se už nestará o ty děti. Jo, dula jde k další těhotný. Dula jde k další těhotný, mají spoustu práce, je jich stále málo. No ale stejně tak, žena je těhotná, to zažil, jo. Žena je těhotná, ano. No, potřebuje něco podat, pak už nemůže chudák, tak to rád podám, že jo. A to rád, co tam... Co no ale vy si myslíte, že ta dula s nima tam žije, nebo co? No tak kde je dula, jako? No dula má svoji rodinu, dula je dula tam je jenom... Doma? No jasně, přijde vždycky jenom takže na konzultace. Takže žena řekne, podej mi to, já řeknu, škoda, že tu není dula, no. Ti to teda podá. Myslím, že by to bylo dost drahý. Já vlastně musím dule poslat prachy ještě, počkej. A co dělá, kde? Dula je doma, hele. Jsou to normální konzultace, takže do toho jo, konzultace, porodu, co bude zítra? Do toho porodu tak ta dula chodí na konzultace. A nebo co doktor, když to mě řekne doktor? No právě ty nemají moc času. Jo, čili takže, ona jde k doktorovi dula. A přijde k doktorovi ano. A on říkal, že jsem v pátým a dula řekne, víš, co to znamená? Mm-hmm. Že za 4 měsíce už budeš robit. Třeba. A dej mi 3 200. Když tam, no cash by... No to je divný, tak já bych mohl být důlák taky, ale... Když se vám říkáš, to můžete dělat. Ale to dělá jenom ženy, že jo? Je to jenom ženy, neznám žádného muže. No a pak jste říkala, že jste tam čeho předsedkyní? Mateřského centra. Mateřské centru. Sázavy. A to je co? To je co? To jsou ty přípravka pro ty děti, co se bude učit doma. Jo, to je takové jakoby pak pokračování těch dolů. No. Jo, po důle, když se děti narodí, tak jdou k vám do mateřského centra. No tak potřebují právě zase tu péči další a maminky potřebují další péči. A třeba nevědí, jak se nosí děti v šátku a tak. A chtěl by děti poradit. V šátku? V nůši? No, nůši ještě nemáme, jenom zatím šátek. No, ale prosím vás, a jaký to je žít takhle se slavným spisovatelem, tak přináší to nějaký výhody, ale taky nevýhody, ne? Právě často je pryč. No tak to jsme, zpočátku jsem s ním musela chodit na různé večírky a tak. Vy to říkáte tak strápeně jako? Mě to nebavilo. Nebavilo? Mm-mm. No tam jste si nepopovídala o těch domácích právě. Školách. A... No, a to jsem ještě v tu dobu nevěděla, ale... Nebavilo? Ne. To bylo furt, to jsem jí dokola. Michal Bíbek je taková výrazná postava české literatury, protože polovina na něj čtí síru těch kritiků a tak dále a taky vyvolává velkou zášť a podobně na druhou stranu, protože je velmi populární a oblíbený u čtenářů, tak jak vy se na to koukáte? Na co se? Na takový příběh spisovatele, který sledujete z takové blízkosti. Tak ono, tady není takových spisovatelů moc. Tak ty to znáte doma, ty lidi jsou jiný než na veřejnosti. Jak to znám já? No tak taky jste známá jako se persona. Sebou? S manželkou. No jo, ale... Tak já taky Ivana není stejná na veřejnosti a doma. Nebo jo? Já nevím, mě teda Michal doma jsem třeba o tom nečte. Ještě nepřemýšlel. No, že vám doma nečte, to nemyslím, ale tak píšou o něm recenze, že jo, na něj to nějak působí, on se někdy vztekal, někdy ne. Vztekal, no. Pak zase ho někteří oslavujou, pak píšou žebříčky, tam je první a tak... Tak musím ho vždycky pochválit a říct, že to bude dobrý, že se to nemá nic dělat. A... Jo, jste mu oporou. Já doufám, že snad jo. A to by se musel zeptat jeho. No a ještě stejně mě to nedá, když on napsal biomanželku, tak asi tam s tím bio to bude trošku toho víc. Co ještě tak jako děti v šátku, co máte tak ještě ráda ze starých časů? Co mám tak ještě ráda? Zahradu? Permakulturní. A to se mi moc nedaří. Co? Permakulturní zahrada. To je permakulturní? Permakulturní. To je zahrada, o kterou se nemusíte starat. Ideálně.
Jakože si to samo roste? Samo to roste, nezalejváte to a tak. No a co a nebo to? Tak já vím, jak to vypadá, jako v zahradu mívám občas, ale nevěděl jsem, že to je permakultura. No, vidíte. Čili já mám perma zahradu? Máte perma zahradu. Perma zahradu, je tam hodně bodláků. No to nevadí, aspoň jsou tam motýly. Aspoň jsou tam motýly. Těch je málo už. Čili vy jste tahle, jo. Teď jo, už jo. To začínám, jo. Trávu neseka, tam jsou broučci ve vnitř dole, jo. Krtek, podívej ho, ahoj. Krtky nám loví kočky. Krtky vám loví kočky? Tak jsem jim to nedokázal vysvětlit. Nějak to domácí vzdělávání nějak nedává. Ne, ale no to... To jsou obdivuhodné kočky, jestli jsou to krci, co lovějí. Poznáte myš? Jo, to znám. No, ale... Ulovějí i krka. No a ještě mě řekněte, vy máte děti teda z jiných rodin taky? Mm-hmm. Jo, a pak zase oni přijdou k jiný mamince na jinou hodinu, nebo jak je to? No, my jsme pořád spolu. Jedna učí třeba matematiku, druhá zatím vaří oběd. A kolik vás žen to tam je? Tři. Jste tři ženy, co mají tuhle školičku. Mm-hmm. Každý den? Každý den. A buď to jsme doma, jakože se každá učí doma. Jako u jedný? Ne, že prostě já mám svoje děti doma, kamarádka má své děti doma. A občas se potkáme právě v tom mateřském centru, kde máme místnost jednou vymezenou, kde se učíme. Máme tam všechny pomůcky. Že něco takového se nevymýšlí třeba pro muže? Co myslíte? No takový klub pro muže, kam by přišli, byla by tam dula. Zbavila by ho depresí, zahrál by si s holkama na veselku, jako to je pro děti a pro těhotně, pro muže se nic jako není takovýho, nějaký program. A těch úplně... mužských klubů je taky spousta, šachovej klub. Já vím, ale to jsou znouze právě. Takže ten chlap nemá kam jít, tak si udělá klub, že jo. Ale my třeba pro muže taky děláme. No to by mě zajímalo. Tak třeba ochotná... Hospoda je pro muže taková v podstatě klas, to je náhrada rodiny vlastně. Tak my máme v mateřském centru třeba ochutnávku vín. Ochutnávku vín. Biovín. No, to je jasné. Přece tam nebudou nějaký prasárny. No právě. Šli přijdou biomuži, dají si biovíno. Právě, že to nejsou biomuži. A pak se bio odtoulají domů. Mm-mm. Oni ty muži zase nejsou tolik bio. Musí se to nějak podstrčit. Vy myslíte, že muži nejsou tolik bio? Muži jsou daleko víc bio než ženy. Myslíte? No. Čem? Muž s přírodou okamžitě splyne. Přestane se mejt, ale všechno. Muž je ideální jako pro ekologii. To žena ta spotřebuje vody, hrozný vody. Jo. Kosmetika, to jsou chemikálie, to pere, furt pere žena. No tak musíte, fosfáty, ale fosfáty. Musíte prát, ale v ekoprostředcích. A nemluvím o hygienických potřebách z umělý hmoty a tak. To jsou ekoprostředky a tam nic takového není. Ekoprostředky? Mm-hmm. Jako myslíte prací? Mm-hmm. Já vím, ale neperou. Sami? To je perme, ořechama pereme a jabkama pereme. Ořechy jsem taky zkoušela. No nepere to, no. Nepere. Si můžu vzít dva ořechy, jak si dělá, jestli. No, že se zahřeju, jako, no. Topíme ořechama, vaříme ořechama. Ne, ale muž je v přírodě hned v přírodě. Ten se rozplyne úplně, že jo. Ale žena to je největší škůdce přírody. Do toho se furt pohybuje, čili ošlapává planetu. Já si myslím, že tolik nevadí. Chlap si odpočne, splyne a není k nalezi. Na gauči. A když to nemá, on se meje jenom pod tlakem žen a tak. Jemu to není jako bytostně vrozený. On je lovec a který, když se nasytí, tak spí. No a to se nesmí smrdět moc, jinak nic neuloví. No ale když by člověk chtěl důsledně říct, dobře, pojď teda. Půjdeme k ohni. Zrušíme auta, televizi. Tak ta žena najednou couvne. Už bychom vás neviděli. No. Asi ne. Ale tak Michal to u vás akceptuje jaksi s klidem, ne? No většinou, jo. On v té knížce s takovou nadsázkou to já popisuje. Já si myslím, že tam to právě to všechno ze sebe dostal. Vlastně díky tomu vznikají takovýhle věci. Jako a my se pak nehádáme, protože on to všechno... Tak, jak si ze sebe vypraví prostřednictvím té literatury. Tak psychologové to doporučují psát, když máte nějaký... No to jo, tak štěstí u vás je, že on se z toho vypíše a ještě z toho můžete žít. Výborná kombinace. Veronika Vývěková.